znalostní test. První otázka. Jak se oficiálně celým jménem jmenuje funkce, na kterou kandidujete? Prezident České republiky. Ne, no. Ale to je takový chytáček. Prosím vás, je to prezident republiky. No. Všichni, kdo tam dávají české, tak to mají špatně. Druhá otázka. Jestli víte, kdo napsal 4 kanonická evangelia v Novém zákoně? Tak to opravdu nevím. Je to evangelium podle Marka, Matouše, Lukáše a Jana. Třetí otázka. Kdo už od začátku ví, že Neo v Matrixu je vyvolený? Tak ani tady nemůžu sloužit. Jste neviděl Matrix? Já jsem viděl kousek jednoho Matrixu a musím říct, že mě to nějak moc neoslovilo, takže jsem to opravdu nesledoval. Další díly už jsem vůbec neviděl. No, další díly stojí za part. No. Jste viděl jedničku, tak dobrý. Je to ten takový ten velký černoch, co Neovi nabízí tabletky 2 a jmenuje se Morpheus.